jsem měl pozitivně plný močák a pozitivně po mě chtěl, abych pracoval doma, takže jsem nebyl moc pozitivní, no. To mi pozitivně odmítli, jo, ale oni to pozitivně nevzali moc. Nejsme tady sami náhodou? Nevím. Ty jo, nevím, páru. Mám ale tentokrát dobrý loot. No, já bych... No, nevím. Tej hráči, za to. Když přiletějí, to je na jednu z jednou cesta, no tři a z tří je to cigánská férovka. Aaaa. Pojďem, nandím na ně jak helikoptera. Aha, on je zmatenej. Aha, on jde do gejzy. Bez shieldu je. Je bez shieldu, další hit. Letí, kam on prostě letí, na strop. Kam on letí, jak rychle? Jo, trefil se, mám lagy, kámo. On je, fakt má málo. Já mám lagy, kámo. On má fakt hodně málo. Já jsem pro... Třeba všude, kámo. Sleděl mě rypák, volně jsem koks na nosu, vole. Komu to tak tady je? Cože jsi měl kok na nosu? Koks. Ah, já jsem dostal palici, píčo, díky. Aha, tam jsou kámošové, no. Který se dostal? Ten, co na, co tě to, a hejzloval. Jdu přírodní high ground. Já taky. Vy tam člověk, jednou samozřejmě zhora. Skočil dolů jeden. A ah, on mě, on jak mě mohl replay. To jsem ti to říkal. Jeden je tu nahoře, ne, asi. Replay, to bude vidět. Ne, je dole. Já, mě to laguje, kámo. To laguje. Já to nechám. Já to matrak. Kdo chtěl tichý spink, pičo. My jsou úplně dole, matka. Už ne, už jsou nahoře. Ty vole, jsem se lek, vole. Ještě tady je další týpek, no, nevím. Jdeš na high ground, jo. Vezmem ty kartu, batka, tady. Ora. Death! Dlouho ho nepřišel třeba úplně, tak vám vykradu řekl. To ti mrdá, kámo, ne? Hej, kámo! Můžete mi říct, proč mě... Vůbec nevím, že jsi, ale... Dole. Běž tam! Pomoct. Joudo. Jo, jde za tebou batka, nahoře je, od tebou. Vystinkuje, když tak, až tam budou dole. Pěknou, a stinku bys mě mohl hodit. Běž mu hodit stinku. Prosím? Prostává, již mohl se mnou, protože fakt ty dáte. Výborně, výborně. Všichni? Jo. Abych mohl být tím mojí poradce, kámo, já neumím hrát. Bože můj, ty vole, já kámo, já jsem normálně zmatený jako koko. Je tam někdo, no. Ten a někdo se znásilnil. Jdu za tebou. Jo, běž mu pomoct. Běžím, no, ale já nemám shieldy, jo, teda žádný. Možná zvednout radši, to nemá cenu. Ježiši! Počkej, já jdu na haj... Vydržíš to? Vydrží, to je Vietnamec. Mač, jeden má bílý. Okej. Okay. Rasista, nebo? Ježiši! Pěkně, pěkný lepší. Druhý je taky L2. Na bílých? Jo, pojď L2, spamuj. L2. Mám high ground. Nemáš. Hej, kámo. Pane stavitel, Bořek. A je to Bořek, kámo. Pojď ho. Já nemůžu tady stavět. Co je ten buzík? Druhý no? Posledního tam máš žíň, jo. Zvedni mě, Batcafe, zatím, zvedni mě, rychle, zvedni mě. Prosím. Já to dá, pěkně jí, jo, pěkně, aha. On neviděl, že ti hitnul ani. Najednou ti se zmizeli HPčka. Hero, mám dva killfire, jej. Výborně. Oh, nice. Ha, jsi mrtvej, ty ježí do pichu. Ale tu čekne minčka. Už teď si prohrál. Ten někdo dupe ještě? Jo, je tu ještě, já jsem ho nezabil, já jsem mu dal jen hit. Jo, a jo vole! Stačí! Všechno musím dělat za vás, vole. Kamo, já měl 3 HPčka, chápeš? Mě tam na 3. Aby 2 HPčko, legit. Vždycky já ti ho semrnu campfire. Pojďte sem. To jsi jako posral úplně. Můžu ho trefit, prosím. Vše nepůjdeš, no. Hlavy, ten celý to druhý. Kde jsou? Rašujeme? Já potřebuji HPčka, musíme rašovat. Já nemám žádný. Další letí. Výborně. Hit, bez shieldu. Yellow. Na drone. Další hit. Kde? Mrknochlej. Co? Když najete, kamaráde. Já jdu pro něj. Letí za ním, ne? On tam stojí furt? On tam furt jsou? Asi jo. No.
hoď. Jo, dávaj si tady šíle. Jo, no, vidím no. Aha, musíš brzlej blbečku. Není. Uvevnitř. Sto, obor sto. Fifan do čau. Je bylo na dovolené, kámo, dva dny jsem byl spálený a tři dny jsem sral. Spálený. No, jeden, ten druhý nemá. Ten druhý. Fishdick lítá, jde na pp. Ne, jaký pp? No, tam, tady, tady, no jako do toho, do prežu plentu. No tam je celý tým, vole. Spálený jako od slunka. O GG, dej mi ten skarp. Není shieldy. Já mám shieldy, aha, nepotřebuji. Ten v pp je... Tady, Fishdick. Tady, no, tam je na tom pinku, no. Na mě. To není on, ne? To je jiný tým, vole. Fishdick. Do minu. Aha, jdu tě. Aha, počkej, někdo další. To je jiný. Low ground hit, zmrt. Nevím kde, turtlí tady. 49. Mám dole. Dole. Nice. Výborně, výborně, vylučím ti všechno, promiň. Ten tým replaysnul mezi tím všechno, kámo. Vem si míničko. Dík. Sosni si ho do pusy. Sosnu si ho. Tam máš šestinku, jdeme vyrašovat? Já nemám šestinky. No já mám, říkám šestinku. Nevím, jestli to znělo jako otázka, ty Vietnamče, ale... Lítaj další. No, lítaj. Jde nahoru. Včelky mají, včelka mája. Ty vole, ani hit. Kde je? Na sany letí směr. Mrtvej. No, jak jsem ti pomohl, promiň. Dík, dík, dobrá. Dobrá, pěkná. Jdeme tam i ty, kouřit? Yes, yes, jdu je vykouřit. Pojď tě kouřka, pokuřkat. Gangbang, pojď. Tam zatím vyhodím nějaký nejdej odsaď. Jo, vyhoď na ně všechno. A tu letí, lendí další. Oh, tak to jsem kunda. Jsi tak dobře spadnul. On je tu někde. Tu je týpek. Běžím. Oni tady chodí jak vocasové. Oni lítaj, vole. Oni lítaj. 80 palice, dvakrát do hlavy. To spadlo. Má bílý u mě tady. Já nevím, o kom mluvíš tady, vole. Ta sluší piča, vole, tady má fakt málo, kámo, je na hit. Tam mi dvakrát palice, za 70. Bez shieldu, letí sany, letí sany. Nadámo. What cafe? Jo, jo. To spadlo, vole. Co, za bez shieldu furt, na sany. Jo. Tu. Tady. S tvojím modrým glidrem! Tady dáš jí dole, vole, ty sakle, já nevím. Nokla, já jsem jí noknul! Ale 266! Jdem tam, jdem do toho fightu? Ježíš, takhle, Lucky jsem byl na World Cup. Teda, na to, na cash-up. Dobrá. Já nemůžu letět, kámo! Letím tam, letím do toho, to chci. Mám heavy. Jo, píču se. Kámo, já můžu vyletět, Další týpce tady. Kde jsou pozitivní týpci, kámo? Kde jsou pozitivní týpci? Tady u mě spaj fakt málo. Můžete to Noclio zabít, prosím? Jeden Noclay? Výborně. Jsi medaily. Dej. Tady jsou dole, tady. No tak já jsem dostal hlavu jak na World Cupu, kámo. Do prdele. Mám pět dead bomb. Oni jsou úplně dole, co děláte, vy kapštani? Nokle jeden. Duho. Uha, kala gerda. To jsou shieldy nějaký. No, zabil jsem žida. Dvě, další dvě shieldy, tak je. Já nevím, kde jste, jak to děláte. Mě psali tým, vy kapštani. Dostali mega. 18. Na mě. Běžím. Mám high. Jde. Letí na hlavu. Nej, někde tu. Ne, najde. Domů dojde, běž oba trochu. Aha. Kam šel? Jde pryč úplně. Dole. U mě. Dead. Běžím. Nice. Hotovka? Co? Karkuka. Tu je jeden? Tam před náma. No jestli je hotovka. Jo, hotovka, já myslel karkuka. Mám launchpad, dávám launchpad. Dej ho. Aha, tu je. Jdem sem. Dám sem ten, 5, 20, 15, 10 dostávám. Mám střechu, mám tady. Ježiši, já 50?
Kde jsou? Mě. Fatal idiot, mrtvej, hali já. Letí, shield, letí. Jeden. Jeden hit? Do bílých, dvakrát do bílých. Okrkl jsem ho, no. Mám špět, pojď tam. Dávám. Já jsem dal, no. Tady je. Tu je. Já mám. Ne, v tý zadní. Dobře, logu. Logu. Oni, jejich tady víc, jejich tu víc. Já budu tam lečo ty, hlavně se krejte prv. O mě! O, že jsem to spadl. Mám, mám je. To se s tebou lečil, dva se stejným skinem. Rezu. Máme 17 eliminací, máme 17 eliminací. Let's go! Let's fucking... Mám jeden bod do 400, prosím, splňte mi můj halinovský sen. Dám si campfire, jo? Jo. Nedám, není to moje podlahost. Letí, lendí, do bílých! Nemůžu dělat. Běžím. Ha, dostal jsem snipe. Viděl jsem, je to tvoje chyba, hrál špatně. Dík. Někdo tady zničil kouli. Máme oheň nebo něco? Nemám. Já mám, pojď kam. Moc pane, děkuji. Moc se toho váží, děkuji pane. Jdem. Nejdu, nemám výhly. Platíš? Jako hrál mi teplý písničky, kam musíme vypnout. On šel nahoru. Kde jsou? Mám high? Ježi, já mám úplně na fighter, dva bílí. Jde. U mě, já jsem... Já no, jsem no. Úplně nejvíc nahoře. Jdu ho ze zora. Mám ho. Pěkně. Jenom je dole. Ne, chtěl jsem dát zkouškou. Pronuje, utíká. Ježíš, to je vocář. Asi ten. Tu se healuje, tu bude low. Bombu. Nemáte ty? Ne, tady to pojďte, tady jsem asi. Na pingu. Mám to, na NVčko, bomby. NVčko. Ne, utekli dolů, to jsou oni asi. Počkej, já jdu. Do boxu, jdete sem. Mě. Málo. Logu. Jde? Knock. Nice. Co to je za idiota? Nice. Tu. Bude videjko na YouTube, Finis, pojď. Snažím se, tu letí další. Nedostal. Tři. 30. Tři směrem na Enko. Jdeme na něj, pojď. Vidím. Já nezvím přebíjet. Taky ne, tady jsme toho moc děk. Alkan. To si pro loot, klasicky. Nice. Pužím. Mělo být jako kill kámo tohleto. Spamuj ho. Teď si to zlatý Oscara, prosím. Co udělal? Šel pryč, dal si ten. To tady děje kámo, zabil jsem asi tak 8 lidí a nemám to nejlepší. Jsem byl líto. Je to fíči. Proč se fíči, jiný spoč, já jdu ti pomoct, kde seš? Pomoct? Máš ho vejště, kde? Prosím! Dead. Co to bylo? Co tady ty jo, bacha. Dejte tady mi rychle healy. Jsou tam nějaký asi. Nemám žádný, kámo. Bebím heavy si. Já mám 6 turk waveů, kámo, někomu rozjebu hlavu. Já jsem nenašel ani jednou míničku. Nemám bandáže, nemám. Já mám dvě. OK. Bacha na to nahoře. Já mám heavy snipe, já mám shockwaveu, já mu to retake, já mu to retake. Uhni, ať tě nejpoznu, bacha, uhni. Postav se něco. Já jdu pryč radši. Já jdu na ten drop, kámo, ten mě zachrání. Já jsem na něj hodil jeden bombu. Krát? Já jsem v zóně. Nice, to je ono. Tady letí. Gladí. Nechci monky, díky, nechci. Mě jde, mám fakt málo. High ground. Ten sol letí, dead. Nice. Ne? Jaký monkey tady, kámo? Nemu vykl na to, že? No high ground. Kámo, pojďte všichni lítaj! Tady nějaký free kill. Dva dostal 30? Zadu ho z high ground. 30?
Beru high. Jdu s tebou. Je tam zničí tím, jo? Takže pojeno. Tu se letí. Ty máš hity? Jednou do bílých? Ani hit. Spamujte to. Spamujte tu zeď. Jednou ziplinu. Ah, ty koho, to co bylo? Já nemám nic, nevidí, kámo. Jde po mně? Dobré, high. Já schápu. Babílí. Vamos. Porovno je poslední. Asi, ale to není poslední. Tak není. Pojď porovno. Na high ground úplně. Stanu dolů. Je noklej? Nade mnou, má high na high. Jo, bedu. Tady jsou spolu asi, 27. Beru high. Zkouším high. Ah, dostal hit, nemáš shieldy? Ne! Kolik? Já nevím, mám 14 kilů. Já mám 5. Plus 8. 27. 27, nice. Tak jsme v plusu. Easy. 418 bodů, nice. Nevím, co se dělo, jako celou hru, tak absolutně netuším, co se dělo. Ty tři vždycky po sobě, ale kde nepoznáš.